Dámy a pánové, vítejte u tohoto videa, kde se podíváme na to, jak Adela žije ve skládce a co si koupila dalšího na skládku. Jdeme na to, jdeme na to. Takže ahoj lidi a milkové, máme tady druhé video z CCC. Moucha, je právě na obrazov obchodu na kabelky a boty. Obchodák Palladium a já jsem si tam skládka koupila za ní poukáž, já to přinesu, vydržte. Jestli nejvíc líbí, že mezi těma všema odpadkama je i ten pes. Bože můj, není. Ona už si podle mě nastoluje tu atmosféru pod mostem. Já jsem si tam koupila od značky Clara Barson, nějaká módní značka. Clara Barson, takhle velká krabice. No tak ukaž, co jsi skoupila. Tady vlastně můžete vidět i tu značku. Takhle zlatě. Clara Barson. Tady vlastně vidíte cenu i velikost. Já mám sice 35. Víte, co jsem si všiml? Že spousta žen má ráda kombinaci zlatou a černou nebo zlatou a růžovou. Jo, a to teďka jenom jsem si tak vzpomněl. A mě by zajímalo proč, protože to vypadá otřesně. Jo. Ale zase to je můj vkus, že jo. Ale tentokrát jsem si musela koupit 36. Slova, mám o 11 čísel víc než ty, Adelo. Mám o 11 čísel většinou. Někdy o 12, záleží, kde kupuju boty. Jo. Za 700 boty? To chci taky. Co, já jsem minule za boty dával 2,5? Koupila jsem... No jo, jenomže ona nekupuje ploutve, že? Jsi tam boty, protože vy víte, že moje hlavní práce, která mě živí, je živnost, podnikání, sociální sítě, YouTube a TikTok, co mě živí, jo. Ale já mám teďka druhou práci. A já, vždycky ten jejich sít prostě... Já jsem teďka v Red Face, schválně, že to řekne. Což je organizace Red Face, což mám normálně na smlouvu. No a já jsem neměla nějaký jakože slušný klapací boty, abych prostě, když máme nějaký ty akce... Jo. Slova, Adelo, byla si na jedné jediné akci a ty o tom básníš, a kdyby to bylo kdo ví co. Když doslova i ten tvůj přítel se radši dívá na Clash of the Stars, než aby se díval na Red Face. Jo, což jsme viděli v reakci u Honzy na kanále, že prostě on se radši podívá na konkurenci, než aby se díval na to, pro kterou společnost pracuje. Tohle mi přijde jako úplně největší bizár. Jo, abych tam prostě nějak slušně vypadala. No. A já jsem chtěla prostě klapací boty na podpadku, protože jsem to viděla u všech ženských venku a prostě jsem to chtěla mít. A co mě hrozně potěšilo, překvapilo mě to, protože ty boty mi pomohl vybrat a schválil mi je můj chlap Honza. Pardon? Co to je? Vyplivla toho Goaulda. Víte, co jste dívali na věznou bránu, vy moc dobře víte. Překvapilo mě to, protože ty boty mi pomohl vybrat a schválil mi je můj chlap Honza. Pardon? Fuj. Šup to do stolu. Fuj. Pardon. Gold vyskočil ven. Což mě překvapilo, že mi můj chlap Honza schválil boty a řekl, že jsou fakt pěkný, že mi slušej. Protože víme moc dobře, že chlapy nakupování obchody, co se týká oblečení bot, nemají rádi. Všeobecně nemám rád obchody. Fakt, že nemám rád obchody. Normálně nechápu ženy, které v tom dokážou strávit celý den. Já přiletím do toho obchodu, nakoupím, co potřebuju a jdu do prkna. Fakt, jakože mě to tam mě vyloženě iritujou. Všichni ještě ti lidi, co se tam spou teďka před těma Vánocema, je to úplně. No. Slova, já jsem byl pro pár věcí do avionu. No. A já jsem myslel, že tam prostě vyteču prostě úplně. Tam bylo lidí. Já jsem tam byl v sobotu, minulý týden v sobotu. Ne, před minulý týden v sobotu. Potřeboval jsem tři věci. No. A říkám, dobré, byl jsem v Porubě, tak si říkám, dobré, zajdu do avionu, bude to v pohodě. Doslova, já jsem tam prostě brečel. A to jsem... Ještě říkám, dobré, stavím se tam někde na jídlo, jo. Je tam bylo tolik lidí, že já jsem se na to radši vykašlal a jel jsem prostě.
nedávám. A nakupování, bot a tak, já si vždycky vyberu na internetu, jo, a jdu si to tam jenom zkusit, hned to papnu a jdu. Doufám, že, vždycky doufám, že to tam ještě budou mít skladem. No, protože já většinou vybírám 46, 47, 48, nejvíc mi, z pravidla mi nejvíc sedí 47,5, jo, někdy 47, ale už jsem se zažil i, že 46, třeba v práci mi víc sedí 46, jo. Ale jinak já prostě, co se týče bot, oblečení a tak, já tam nechci trávit tolik času, nechci tam nic to, já si radši vyberu, přijdu, seberu, jdu. A žádný chlap není výjimka. Chlapi prostě, co se týká oblečení bot, nemají to rádi, to nakupování s ženskou. No já bych neřekl, existuje jistá skupina mužů, kteří mají rádi muže. A ti podle mě taky rádi nakupujou, protože oni mají tu mentalitu toho úplně někde jinde. Neříkám jako, že pokud on je postavený v té ženské roli, tak si myslím, že bude taky milovat nakupování. Jo. Myslím si, že docela Kuběnka je toho značným příkladem. Všichni to víme. No a můj chlap mi pomohl vybrat ohledně druhý práce organizace Red Face. Mi pomohl vybrat prostě slušný, elegantní boty na podpatku, který by mi klapaly. No a já si je tady, já vám je ukážu, ale já budu i tak hodná na tomhle tom videu, že vám i ukážu, jak mi slušejí na nohou. Ne, nebuď tak hodná. A mě se líbí, jak ta novota těch bot voní. Bude krásně voní ty boty. O. A víš, proč se ti to líbí? Protože u tebe doma jdou cítit jenom exkrementy od psa, které jsou tam na plínce. Jak voní ta novota a sanitol. To je co úžasného prostě. Víte, co nejkrásněji voní? Jsou tři věci. To je nová elektronika, spálený benzín, jo. A potom pečící se buček, který zrovna peču. Tak, vydržte. Já si nejsem jistý, jestli se takové boty jako vyloženě hodí k legínám. Ty papíry, co tam jsou. A ty papíry... Ale nejsem modní ten. Samozřejmě modní guru. Musíme to... Tak vyhodit, ale tu krabici originál se nechám. A co? Platí stačí účtenka. Takhle vypadají ty botičky, jsou na takovýhle klínku. Jo. Okay, a není to také zlé. Prostě klapou samozřejmě. Jo. Já nevím. A teď já vám je ukážu na nohou. Já vám ty moje... Ten pes tam vzadu v té skládce. České boty, ohledně druhý práce, ukážu, jak vypadají na nožičkách a jak... Hlavně uslyšíte, jak klapou. Vydržte. Teď potřebuji... Vydržte. Ona vypadala učesaně jenom ten první den, co odešla od té kadeřnice. Ty to zase vidíš, to je jak roští normálně. Tady vlastně vidíte tu cedulku, že to je značka Clara Barson. Nějaká Clara Barson. A ukážeme si na nohu. Akorát u toho neřešte ty ponožky a ty legíny, jo? Ponožky a legíny, prosím, u těch bot neřeš. A co si k tomu chceš vzít, když doslova si dostala legíny od společnosti Red Face? A toto, jako... Já nevím, no. Vydržte, já si ty boty nasadím. No, vydržme, pak vydržme. Pak si vezmu telefon a ukážu vám ty boty. Mě zajímá spíš, jak bude vypadat ta skládka okolo. A to vydržte, bude... já si ty boty... Hej, na to, že se má za 10 dnů stěhovat. Samozřejmě, tak jako... já si budu kupovat k těm botům. Silonky, abych nosila v tom silonky a ne takovýhle divný ponožky. Vlastně to samé i vlastně na tom videu, když budeme teďka ticho. Už tam bylo škrábáníčko, škrábání, jo, pořádně podrbat hráz, no, tak jo. Čiže jak nehorázně klapou, počkejte. Mě spíš zajímá to, jak nehorázně máš zmuchlanou tu mikinu. To vlastně úplně slyšíte, jak klapou ty boty. A já teďka... Na chvilku vydám ten mobil znak. Tak, teď se nám stoplo video, tak to musím dotočit. Teď si tak, jsem si sundala telefon z nabíječky. Já dám takhle sem dolů ten telefon a ukážu vám ty boty na nohou. Kladka tam. Já nevím, jestli to vidíte úplně. Má to velké. Jakože. Já nevím, jak nastavit tu kameru, aby to bylo dobře vidět. Ale prostě takhle vidíte ty boty. Čekejte,
Takhle vypadají na noze ty botičky, takhle jsou ze strany, takhle jsou ze předu. To je strašně, teďka jak to vidím na tom domě, to spíš připomíná gumáky, no, jakože takové ty malé. Natočím tu kameru tak, abyste viděli, jak v nich chodím. A dobře, když se jí to líbí. Mně se to prostě líbí, jak ty boty neskutečně klapou, to je co nádherný, no. Musí být radost pod co, jako, prostou se na pod tebou, takže jo. On si úplně excelent. Tady máš za bordel. Aspoň si to uklíd, když něco jdeš točit. Je tady. Dívej se na to. Tady ten kabel, všude pro dlužky, krabice, bordel. No tak takhle krásně. Ty botičky klapou. Takže to mám o hodně nové práce, abych nějak vypadala. A doslova si do toho vezmeš legíny, jo. Dá na kameru, aby jsme viděli přesně ty boty. Co otřes ty boty. A to by bylo... Ale na doma dobré, jako ty ponožky. Jako a to by, bylo to by bylo celé video a já se s vámi potěším u dalšího videa. A choďte nakupovat do CCC v Paládiu v Praze. Doporučuji. S tím, jako... Jestli čeká ona někdy, že bude mít nějakou spolupráci, tak na co by jí to ty firmy dávaly, když ona doslova to dělá zadarmo. Jo. No nic, já se s vámi loučím. Nakupujte podle Adely v CCC. Jako kupte si body, boty, které pořádně klapou a dejte si do nich legíny a na sebe zmuchlanou mikinu a hlavně se nezapomeňte neučesat. Jo, a s tím budete vypadat přesně jako Adela, to vlastně ne, to ani nejde. Mějte se krásně a uvidíme se v dalšího videa. A odmotejte si, odmotejte si. Čus.